Máro vědecky něco ukážu, Mára má za úkol to předvíst, kluci hodí z kapele, má za úkol uhodnout, co to je. Jo, jdeme na to. Tak, tak. A... Nemůžeš mluvit, jo? Slašte. Ty vole... Je to zvíře. Konvička. Zahrad. Květina. Květinářství. Co? Květinářství s prsama? Květinářka. No! Dobře, ty vole, víš to. Nemůžu říct ani jedno slovo? Škoda. Vy řekl Miloš a všichni by věděli. Role manager. Ne. Tulen. Kachna. Ne, promiň. Počkej. Jo. Jedno slovo. Co dělat? Dotek. Doteky. Dotykový. Ještě jednou. To bylo jaký IT, jo? Mimozemšťan. No! Jo, ježiš. Ještě dvě máš. Jasně. Krasobruslař. Přesně. Pojďte, klidně pojďte, nevadí. A to by to jde. To by jasně. To možná bys nechtěl. Vánočka. Wow, dobře. Taková smůže by bylo, to? Tak super. No tak jo. Tak díky. Ale to bylo méně, než jsem čekal.